Jestli na tomhle shortu nebude víc jak 20 lajků, tak už nikdy nic nenatočím. Dáš ten like? Dost by mě zajímalo, jak vznikl Banban v děsivé školce pro děti. Banban smutný originální příběh? Cartoon Animation. A jak asi Banban vznikl? Pojď se na to podívat. Oh my fucking god, na něho běží opravdu pták, na tohle typečka, který se schoval za zeď jak totální frajer a oh my god, co tady tohle za dveře. Hezky obelstil toho opilého ptáka, a to vypadá, kdyby ho honil někde ve skladě ten opilý pták. Ne, Banban, co tady, Banban mu právě řekl, co tady sakra děláš v zadní části budovy, že tyhle chodby jsou zakázané. Maličký dítě, vetřelec. Jo, týpek vybral hodně špatné místo, kam se vloupal, to není vůbec dobrý nápad. Toto místo bylo opuštěné roky, okej, okay. A Banban si myslím, mu řekne příběh, jak vznikl. Jsi skutečným zakladatelem této školky. Dámy a pánové, tohle byl hrdý zakladatel školky Banban, který dostal Banban a měl dost dobrýho fotříka. Fotřík má fakt dobrý melír na vlasech i na knírku, ty vole. Bílej pruh na vlasech a bílej pruh na knírku. Fakt vypadá jak Mexikánec, ale hodně dobrý. A tohle je Banban? Že má dlouhý vlasy? Byl jsem kdysi člověkem, podobně jako ty. To dává smysl. Jo, matku a otce a sestra. A tak to je, jak sorry, to je sestra. Já jsem myslel, že tohle je Banban, ty vole, zavládá, jak sedí uprostřed rodičů. A ona to je ve skutečnosti sestra. Jo. Neměl žádné přátelé a tak měl hračky, měl malýho Banbana, opilýho ptáka a Jumbo Juice. Jak je vysmátej, ne, ty vole, od ucha k uchu. Jo, strávil čas o samotě hraní si hraček. Takže oni měli absolutně Banbana úplně na háku a soustředili se tady jenom na tohle dlouhovlasýho kluka. Jo, takže si myslím, co asi bude následovat. Jeho sestra byla fakt moc nadaná a Banban byl ten nejhorší z nejhorších ve všem. Jo, protože ona byla nejlepší ve všem. A co Banban? Oh, dostala se někam na vysokou, ty krávo, tak hodně dobří. A Banban, jo. Někteří lidé se rodí talentovaní, někteří mají talent a ostatní jsou jako já. A jo, takže je to tak. Nech mě G. Chudák Banban, oh my god. Jo, viděl jsem to, ty známky FD a jo, měl 4 a 5, takže nebyl vůbec nadaným dítětem. A je mi líto. Not to mention my constantly failing grades. Of course, every teacher compared me to my sister. Každý učitel porovnával s jeho sestrou, takže to nastane, když jste dost špatný student a každý učitel vás ještě porovnává s vaší velmi nadanou sestrou. To bych absolutně nechtěl. Je mi líto, jo, byla chytrá a z začátku nebyl moc chytrý, ale paralyzující stres, který byl po něm situaci jen zhoršil. Moji rodiče, kteří už neměli důvod mě podporovat, ne, nechci mi, že ho vykopli. Nechci mi, že ho vykopli z domu. Ne, poslali ho zpátky do pokoje, tady si hrál s malými bambaňátky. Takže já už to chápu, protože tady to je to, jak to úplně všechno začalo. A tím, že nebyl vůbec oblíbeným dítětem, tak měl své hračky, kteří byli jeho jediní přátelé. A teď už dává smysl to, že jak se z něho stane ten Banban, tak on chtěl, aby ty hračky ožily. Tím pádem z těch všech lidí, které nabíral do té školky, udělal svoje hračky s tím akorát, že byli naživu. Brácho, tak to je cool. To je mega cool. To je přesně ono, že si že nebyl nikdo, s kým si mohl zavolat a mohl si hrát jenom s hračkami na podloze. Jenom kdyby to omrzelo, vrátil jsem se. Ne, oni mu vypadli a týpek se mu vysmál. Jo, týpek se mu vysmál a nebo mu je rozbije. Hey, give those back. I'm serious. Aw,
what are you gonna do? Cry about it? Seriously, put them down. Oh, ale, dej mu, pořádně, vrať mu ty hračky, žmetku. Ne, on mu je spláchl, chudák Jumbo, Josh, Ban a opilej pták. Ztratil jediný přátelé, ty vado, je mi líto. Moje zámky se zhoršily ještě víc a moji rodiče jsem nechtěl mít nic společného. Teď už ho vykopnou. Teď už ho vykopnou na ulici. No já jsem se teda odpromovala a já skončil na ulici. Trává smysl. Takže šel na vědecký projekt, aby dostal známky a chudák sestra, ty vole, jí to docela sabotoval. Ne, nechcete mi říct, že chytí jeho, oni si mysleli, že to byl on. Jo, protože byl na špatném místě ve špatnou dobu, ty krávo, mě je fakt líto Ben Bena. Brácho, tak to je dost líp. Tenhle čert, který jsem udělal, dokonce mě vyloučili moji rodiče. Jo, to už ono, poslali jeho rodiče pryč. Do internátní školy. Takže se ho rodiče zbavili, mají už jenom sestru a týpek je moc svobozen od šikany, ale já už chci vidět, kde se z něho stane Ben Ben. Však oni mu stejně podávali na vyučenou a jeho známky byly furt stejně. Takže se nic nezměnilo, jenom se zbavil rodičům. That's all. Takže ho napadlo jednoho dne postavit vlastní školu. Kde budou děti šťastné, žádné šikany a učitele a trezor prostor plný kouzelných tvorů. Jako jsou hračky, které jsem ztratil, takže po tom, co byl šikanovaný, na obou školách ho napadlo, že udělá vlastní školku pro děti, kde budou všichni happy, budou tam happy tvorové a žádná šikana. To je dost dobrý. Rodiče ho úplně sice odstřihli, ale on bude muset začít jednat. But finally one day I got a letter. I knew it had to be from my parents at last. It wasn't. It was a letter. Konečně to nebyl dopis, který mi oznamoval, že mě vyhodili ze školy. Po špatnému akademickému postavení. Stejně, potřebuji. Rozhodl se vrátit domů, tam je šťastná rodinka, se zdraví narozeniny a nepozvali Batmana. So I made a promise to myself. I would make it on my own. Start my school, and I wouldn't need them anymore. By working lots of odd jobs and part-timers, I was able to raise enough money to buy an abandoned building. Oh my God, podařilo se mu vybrat dost peněz na to, aby koupil opuštěnou budovu. A pokusí se jí předělat na svou vlastní školku. Oh my God, to je cool, že vybral dost peněz na to a postavil vlastní školku, teda spíš koupil budovu a udělal vlastní školku. Takže to tam celý vymaloval, furt měl na sobě tu čepičku. Vymaloval to, namaloval tam Joshe, na Garden of Banban, oh my God. So many people wanted to enroll, and the children loved it. It made my heart so happy that these drone, oh my God. But it still felt incomplete, so I took on an additional project. Furt si přišel, oh my God, on chtěl vytvořit jeho staré přátele a přivést je k životu, kámo, takže už začíná bláznit. Už začíná bláznit, hele, ale brácho, to není Frankenstein, aby jako pomocí takže on už vytvořil vytvořil Jumbo Joshe, malýho plyšáka a přivedl ho k životu a zavřel ho ve sklepě a nikdy se nepodělil s tím, že ho oživil. To stejný Opila Bird. To je hustý. To si děláte kozy? Takže on se sám proměnil v toho Ben Bena, tím, že dal jak elektrický šok té hračce, tak sobě. A proměnil se v Ben Bena. Unless there was an extreme emergency. I hoped that day would never come.
Oh my god, zavřel se ve své kanceláři. The end is here. Somehow a door was left unlocked. A door to the back hallway. Dveře zůstaly odemčeny do zadní chodby a oh my god, potkal opilého ptáka. Ne, jaj, a Jumbo Josh. A jaký velký Jumbo Josh teďka? Jaký big Jumbo Josh? Oh my god, Batman! Tak Batman je zprosták. Podal se dětem, že je tam modrej, ta ne modrej, že tam červený plišák, který chodí. Byl jsem živé monstrum. A všichni odtáhli děti ze školy. They viewed me as a monster, so I've become one. I've been capturing intruders like you to carry out my experiments. Oh my god, jasný, takže tady je ten Jumbo Josh, který ho udělal a jelikož chytil dalšího nezbytníka, tak si ho bych chtěl udělat nějakou postavu. Dámy a pánové, tohle bylo Enyo Nyo Topencios. Oh my god, takže takhle vznikl Ban Ban a vy, jestli chcete další vznik nějaké postavy, dejte like a u dalšího videa to vidíte krásně. Čus.